Vítám vás u takové naší tady tabule. Premier League full time tabule. Máme každý tým, je to, podle, je to seřazený podle abecedy, aby nikdo nebyl nějak zvýhodněn. Takže je to fair and square. Začneme prvním týmem, což je Arsenal. Arsenal přivedl Kala Fioriho. což je italský obránce. Velmi zajímavý obránce, velmi progresivní, velmi moderní, mladý. Že jo? A uh, velmi povedené euro z jeho strany, což uh, nevím, nutně si jako rozhodlo, co jsem četl, tak Mikel snad už ho měl jako vyhlídlý od dlouho, ale určitě to pomohlo k tomu transferu do toho Arsenalu. Uvidíme, jak se bude prezentovat v Premier League. Uh, doufejme, že bude stejně tak odvážný a stejně tak zajímavý jako v té Itálii. On, bych řekl, jako nebojí se prostě vzít si ten míč z pozice do obránce, jít až klidně jako k vápnu soubeře, vzít se klidně stopera, takže opravdu velmi, velmi progresivní, velmi zajímavý, myslím si, že i Pep by o něj určitě měl zájem věral to Arsenal, takže uh, uvidíme v této sezóně, jak se bude prezentovat, nikoho jiného v podstatě Arsenal v tu chvíli neangažoval, krom Raj, který jako by koupili, uh, ho koupili, že toho vykoupili z toho hostování na transfer, tak uh, jinak nic, takže Calafiori Arsenal. Do Astonvili já jsem si zvolil Macena jako svůj top transfer, uh, asi by nebyl úplně pro každýho Macen, nicméně mě se prostě Macen hrozně líbil, v tom Dortmundu, kde vlastně doteď působil na hostování, myslím, že z Chelsea. Takže Macen teď do Aston za velký peníze a byl ve finále ligy mistrů Macen. se to moc nepovedlo, ale jako myslím si, že má v sobě slušný potenciál. Aston -Villa je velmi zajímavý tým to, touhletou dobou v Premier League takže myslím si, že správný krok pro něj i správný krok pro Estonville. pak tu máme Bolmov a Bolmov koupil taky zajímavého hráče, mladého, já myslím, že 24, 25, Evanilson, sporta, útočník. Velmi dobrý velmi dobrý pro Bolmov. Nejsem si jistý, že možná tak dobrý pro Evanilsona, ale asi chtěl do Premier League. Možná už prostě nikdo jiný vzájem neměl, takže z toho je Bournemouth a já si myslím, že to je jako zajímavá posila. Uvidíme, jak to bude fungovat, kam dokáže Evan Nilsson posunout. E, nicméně jsem rád, že je Evan Nilsson v Premier League, to si myslím, že je jako super, jsem rád, že ho tam uvidíme. Brentford, e, Tiago, Tiago a Brentford. Ty zvolili taky útočníka, myslím, že působil předtím v Brugách, kde střílel docela slušný množství gólů. Takže zase je to sázka na, chci říct, jako kvalitu, ale samozřejmě neověřenou v rámci Premier League. Uvidíme. Ty hráči z té belgické ligy neúplně běžně, nutně běžně dostávají takhle do Premier League, ale stává se to samozřejmě, takže uvidíme, jak se Tiagovi povede. Uh, uvidíme, je to vysoký, vysoký útočník, opravdu vysoký, takže je to takový trošku možná old cooler, ale zase dneska se to už zase nosí trošku víc. Takový ty vysoký útočníci, protože už to nejsou coolerové, tohle to jsou takový jako už vybavenější hráči, jako je třeba Haaland. Brighton a ten angažoval Minteha. Mintech, mladý hráč, myslím, že 20 let, velmi mladý, přestupová částka skoro 40 milionů euro. Jo, to je dost. Takže má v sobě určitě nějaký potenciál. Minulý rok, možná byste to někteří poznali z toho, z toho, kousku na tého podce, působil ve Feynordu. Takže minulý rok ve Feynordu, já tady mám někde i góly, 10 gólů, 10 gólů, 5 asistencí. Což je solid, velmi solid. Takže zajímavá akvizice, Brighton a mladí hráči to šlo vždycky, vždycky dohromady. Takže já si myslím, že dobrá posila pro Brighton. Velký problém může být ta cenovka, že to prostě na toho hráče uvalí zbytečný tlak, je to opravdu hodně peněz. Nicméně pokud to v něm je, tak to nepochybně v Brightonu ukáže. Crystal Palace, tak to je, to je Riyad. Jat víceméně ničím extra zajímavý není. Je to produkt Barcelony, který minulý rok působil v Realu Betis. Mám takový tušení. Cenovka kolem, myslím, 15 milionů euro, že přestupoval. asi nic extra si k němu nepovíme, prostě uvidíme. No. Jako se zatím musí asi z finančních důvodů držet relativně nízko takže žádný, žádný velký jako uh, transfery se nekonají, stejně tak to platí i pro Everton a J.K. O'Briena, který přestoupil z Lyonu, takže Jake O'Brien, asi taková jedna z těch nejzajímavějších evertonských posil, nic moc extra si k němu asi nepovíme. Takže Jake přestoupil z Lyonu do Evertonu, no a pak tu máme Fulham, což je teda můj oblíbený tým, jak jsme si říkali v minulém segmentu, a tam přestoupil můj velký oblíbenec Emilio. Emil Smithrow z Arsenalu, produkt Arsenalu, přestupuje do Fulhamu a já jsem rád, že Emil přestoupil zrovna do Fulhamu, protože je to můj oblíbený hráč do mého oblíbeného týmu, takže to jsem, to jsem hodně rád. A samozřejmě ty ambice Fulhamu nejsou takové, jaký měl Emil v Arsenalu tam se neočekává, že budou extra vyhrávat trofeje, nicméně aspoň si zahraje. I já si myslím, že by si klidně mohl zahrát i zarazenal, nicméně prostě to nějakým způsobem neklapalo, protože tolik nehrál, takže se tolik nechytal vlastně. Škoda, podle mě škoda pro Arzenal, ale jak chtějí. Takže Emil přestoupil do Fulhamu. Myslím si, že pro něj super volba, tam to bude stěžení hráč. A zaslouží si to, takže doufám, že to Emilovi i Fulhemu půjde. Pak co tu máme dál? Chelsea. Chelsea koupila samozřejmě miliardu hráčů, nicméně uh, jeden z těch super drahých i byl Pedro Neto, který přestoupil možná asi 60 milionů, se nepletu, různá, různá částka, právě z Wolves, který jsou tam na konci. Uh, tak uvidíme, jak se prosadí Pedro Neto. Teď se ukáže ta kvalita, myslím si, že nějak před přestupákem, že snad já znal, měl velký zájem o Pedro Neta. Uvidíme. Myslím, myslím, že Pedro Neto určitě kvalitní hráč je. Nicméně Chelsea má kvalitních hráčů asi 8 na každém postu, tam je to úplně retardovaný. A uh, nicméně ten projekt Chelsea, jestli to vyjde, tak všichni prostě zavřou klapačky, protože to bude hustý, jestli tohle to vyjde. Jsme, teď je to chaos, teď je to fakt jako mes a Pedro Neto se k tomu teda upsal, takže Pedro Neto je modrý. Potom je Ipswich Town, tam mě přijde nejzajímavější transfer, no, vlastně, vlastně není úplně transfer, je to hostování, uh, Calvin Phillips, který zase si myslím, že je velmi kvalitní, ale uh, ne, prostě nedostal šanci vůbec Manchester City což sám Guardiola uznal, že jako možná nebyl úplně fair. A nicméně pro Ipswich Town to si myslím super, super posila. Super posila, která nebo je prostě moc drahá, bude tam nějaký plat, že jo, jasně, ale to je tak všechno, takže jako dobrý, to si myslím, že je fakt dobrý. Do Lestru přestoupil pan Okoli, myslím si, že z Atalanty, nevím, no, jako transfer do Lestru nic moc. Adam Hložek tam měl přestoupit, nakonec uh, asi to vypadá na Hoffenheim, že tam nepřestoupí, že zůstane v Německu. Takže já bych ho té upřímně radši viděl v tom Lestru, ale dobře, je to jeho volba, takže nejzajímavějším hráčem asi, který přestoupil do Lestru, je právě okolí. A já stejně nejsem jistý, já myslím si, že to je obránce, já se podívám. Jo, je, 23 let. Malý hráč, jako jo, proč ne? smysl to uh, Liverpool. Liverpool ten uh, nekoupil absolutně nikoho. Takže Liverpool zatím pod Arne Slotem nikterak aktivní na transfer marketu nebyl, i když hodně, hodně asi stáli o toho Zuby Mendyho, což je podle mě strašně jako underrated player. Uh, nicméně on je prostě věrný uh, Real Sociedad, myslím, že hraje. Takže ostrouhali, stejně jako jiní zájemci. Takže Liverpool za nula. Pak tu máme Manchester City, ten podepsal Savíňa, ten působil měl v Žironě, což je samozřejmě bašta Manchester City, takže zase smysl to dává, prostě pro ně je to zajímavý hráč. Tak si ho prostě takhle tam potom tu za nějaký peníz, že všechno je to pod jedním vlastně zaměstnavatelem, takže všichni jsou spokojení. No, Manchester United. Ten, jak jsem říkal, už to minulý v segmentu koupil třeba Delita, jo, ten Lenny Joro, uh, Raui, ale já si myslím, že nejzajímavější by mohl být ten Zirgze. Ten Zirgze by mohl reálně fakt vykopat nějaký úspěch tuhle sezonu. sezónu. Takže na to jsem hodně zvědavý. Uh, jak říkám, já jsem očekal, že pojedu do Arsenalu, nakonec je z toho United tak uvidíme. Ale myslím si, že za United Zirkze bude, bude dobrá, dobrá posíla. Pak je tu Newcastle. Newcastle jako taky nic moc extra. V tomhle transfer window koupili Vlachodimose. Já jsem ho tam hodil, protože on uh, jako zatím moc v premiérích jako nedostal učuchnout, ať si myslím, že to je kvalitní golman. Tak jsem zvědavý, jestli se nějak víc chytne v Newcastle United. Uh, je tam Nick Pope, Vlastně myslím, že bude jako jednička, že vlachodímos asi bude startovat jako dvojka, ale kvalitní dvojka. Kvalitní no, dvojka, dvojce v tom no, Newcastle. Tak z toho, z toho mám radost, že vlachodímos se někam posunul. Uh, Nottingham Forest uh, Milenkovič, to je byl jejich signing uh, z Fiorentiny, jestli se nepletu. Podle mě dobrý signing. Zase to jim pomůže. Myslím si, že to ten tým posílí, neoslabí. Takže jako dobrá volba. A potom tady máme Southampton, který podepsal Camerona Archera, což myslím útočník. Je to zase velký ofenzívy. Asi z Sheffield United mám takový tušení, asi to není úplně transfer, který by vás jako nějak extra posadil do kolen. Ale pro Southampton zajímavé jméno. No a pak tu máme, pak tu máme Tottenham, a nám koupil mnoho hráčů, jako třeba Dominik Solanky, ten za hodně peněz šel, ale za hodně peněz šel i Archie Gray. Archie Gray všichni ho znají, který asi hraje football manager. Archie Gray je jeden z těch nejvíc jako podepisovaných mladých hráčů v té hře. Minulý rok byla mi povedená sezóna v Championshipu, teď se posouvá tedy na nový level. Mladý hráč, perspektivní hráč, zajímavý hráč. Uh, doufám, že se bude vyvíjet velmi dobře. Uh, jo, jako super. Jsem rád, že se posunul do Premier League. Uh, I do velkého klubu se posunul, takže Archie Gray za mě top, top transfer pro Spurs. A za West Ham. West Ham bych asi ohodnotil jako nejlepší. Nejlep, jako klub s nejlepším transfer window. Uh, vlastně, který máme teď v Premier League, protože ty podepsali spoustu zajímavých hráčů, třeba Rodriguez dokonce šel zadarmo ze Španělska, což je velmi, velmi, velmi zajímavý hráč na pozici toho defenzivního záložníka. Myslím, že Van Bisaka, myslím, jestli to je úplně hotový už, a Van Bisaka taky přišel, vlastně soufal, nebude mít co žrát teď. A přišel i Niklas Fulkrik, kterého jsem tam dal, Fulkrik. Z je Dortmund, Uh, Fulkrug je pro mě jako takový zjevení úplný, kam se člověk může dostat, řekněme, i v pozdějším fotbalovým světě, uh, fotbalovém věku. Uh, pozdějším fotbalovém věku do světa velkého, velkého fotbalu. Uh, nečekal jsem, že by ještě někdy hrál tadyhle za, za Německo, že by hrál za uh, tým ve finále Ligy Mistrů. Jo, že, by, že, by, hrál tadyhle za West Nečekal jsem to prostě, no, nečekal jsem to, že by se takhle vyhoup, ale jako je dobrý, je prostě dobrý, jako, jo, není to nejzajímavější jméno z pozice útočníků na světě, ale je prostě dobrý a myslím si, že Vezdemu by mohl hodně, hodně pomoct. No a poslední je Wolves, který podepsali Portugalce, teda klasika, takže pan Gomez eh, z Portuga Portugalec, Portugalska, který působil v Portugalsku právě v minulý rok a sedm gólů, sedm asistencí, to takový typický Wolves signing bych řekl. Takže, takže tohle je můj výběr, akorát ten Liverpool nám tam chybí, těch nejzajímavějších top transferů každého klubu v Premier League. Určitě mi napište do komentářů, koho byste si tam představovali třeba někde vy. No, a tímto končí dnešní Fulltime, takže mi samozřejmě nezapomeňte napsat do komentářů váš názor na to, co bylo řečeno v dnešním full timeu na různá témata. Nezapomeňte dát like, nezapomeňte na odběr, pokud jste tu nový. A samozřejmě, abyste mohli sledovat celé epizody, tak klikněte na tlačítko připojit se a zaříďte si členství. Já vám za ty členství velmi děkuji a i současným členům velice děkuji za jejich podporu. Do příště se mějte. Čau.